Jsme na výstavě Infoterma 2017 v Ostravě a vedle mě již sedí obchodní ředitel společnosti Jukers Dacon, pan inženýr Luboš Morávek. Dobrý den. Dobrý den. Já bych se v prvé řadě zeptal, jakou vaše společnost přikládá, jaký význam přikládá účasti na zdejší výstavě. Tak výstava Infoterma je už po několik let naší nejdůležitější regionální výstavou. Nejenom z toho, že v regionu, ve kterém prodáváme velké množství našich kotlů, ale i z důvodu toho, že zde máme jediný výrobní závod v České republice, a to je závod v Krnově a v Albrechticích, kde produkujeme kotle na pevná paliva značky Dacon. A další výraznou výhodou této výstavy je to, že je to první výstava v každém novém roce, kde můžeme představovat novinky, které připravujeme pro nový rok. Vaše expozice je poměrně rozsáhlá, co tady všechno případně návštěvníci mohou nalézt? Tak naše expozice je rozdělená do dvou částí, kdy v jedné části vystavujeme výrobky pod značkou Dacon a ve druhé části naše výrobky pod značkami Junkers Bosch. Pod značkou Dacon zde můžeme vidět kotle hlavně na pevná paliva, kdy tato značka je pro nás nosnou a hlavní značkou v tomto oboru. A pod značkami Junkers a Bosch je kompletní nabídka plynových a elektrických zařízení pro topení a přípravu teplé vody. Já bych se vrátil ke značce Dacon, která má ve zdejším regionu bohatou tradici. S jakými novinkami tady Dacon přichází? Tak máte pravdu, že Dacon je tradiční česká značka, specialista na vytápění ve všech různých oborech a v letošním roce jsme připravili pro tuto výstavu tři novinky v oblasti kotlů na pevná paliva. První kotel ponese tradiční označení DOR 4F, což je kotel manuálně přikládaný na hnědé uhlí, případně dřevo. Kotel, který je již v prodeji na českém trhu a splňuje nejpřísnější kritéria pro značku EcoDesign, to znamená, je možno ho instalovat v rámci kotlíkových dotací. Jaké další výhody značka Dacon nabízí svým zákazníkům a kde si případně mohou tyto nové kotle zákazníci koupit, třeba kdy? Dacon jako značka spolupracuje se sítí odborných velkoobchodů po celém území České republiky a se sítí obchodních partnerů. Všechny tyto místa, kde je možno naše kotle koupit, je možno nalézt na webovských stránkách Daconu. A pokud se týká nákupu těchto kotlů, tak jak jsem řekl, manuálně přikládaný kotel DOR F je k dispozici od 1. února v síti v České republice a ostatní kotle, nový automatický kotel a nový paletkový kotel budou k dispozici v průběhu druhého kvartálu letošního roku. Kdybyste měl vypíchnout ještě některý z dalších produktů, který zde je na vaší expozici, tak který by to byl? No, já bych se určitě zaměřil na Dacon DOR 5N, což je nový automatický kotel na uhlí a paletky. Je to kotel, který zavedeme, jak jsem dříve řekl, ve druhém kvartálu letošního roku. Je to kotel, který bude splňovat třídu 5, což poznáte podle pětky v jeho názvu. Splňuje současné podmínky na kotlíkovou dotaci a tento kotel je testován v rámci České republiky, v rámci zkušebny v Brně. Na co byste rád upozornil z produkce společnosti Bosch Thermotechnika dále? No, určitě za zmínku stojí i paletkový kotel, což určitě biopaliva jsou paliva budoucnosti, takže na bázi našeho kotle DOR 4F jsme připravili kotel paletkový, který také splňuje třídu 5, a splňuje podmínky pro kotlíkové dotace. Takže je to další rozšíření našeho sortimentu pro ty, kteří preferují ekologická paliva, jako jsou dřevní paletky. Určitě jsem viděl i nějaký další nový produkt z oblasti elektrokotlů. Je k dispozici i zde na stánku?
Tak já bych navázal na moje vyjádření k Dakonu, protože Dakon byl známý jako výrobce elektrických kotlů. My jsme v rámci naší společnosti Bosch Thermotechnika, do které spadá jak značka Dakon, tak i značka Bosch, došli k závěru, že elektrokotle budeme dále prodávat v rámci České republiky pod značkou Bosch a tyto nové kotle vystavujeme také zde na Infothermě. Nejenom elektrické kotle, ale rozšířili jsme ten náš elektroprogram i o elektrické zásobníky vody, takže pokud se někdo rozhodne svoji domácnost, případně rodinný dům vytápět a připravovat vodu, tak jsme připraveni mu nabídnout elektrické spotřebiče, které mu toto umožní. Takže děkuji za rozhovor, ať se společnosti Bosch, Junkers a Dakon daří značkám zde na výstavě. A pro TV Stav z Ostravy Ivo Románek.